Takže já jsem Konzole, vy jste mi diváci a já vás vítám u mého prvního dílu z naší, řekněme, série, z našeho seznamu videí, představení prostě různých her. A já jsem si vybral jako první hru Cubic Castle, budu ty hry brát ze Steamu, někdy i třeba souložto a takový. Jsou to free to play hry, nebudu kupovat ty hry, aby si je mohl zahrát každý. A my se teda můžeme dostat do hry. Je to taková lehká hra, řekněme něco jako Minecraft z vrchu, akorát je tam víc vymožeností, jako třeba, že je tady o hodně víc, nebo jako, že jsou tady království. A já mám tohle a můžu tady být různý typy, jako třeba tohle, pak tam je loď, nějaký podzemní něco, mrakodrap, sopka, takový, prostě taky hrady, může tam být tady třeba raketa. A já jsem začala hrát tak nějak, no vlastně dneska, a tak mě napadlo, že to můžu natočit, tak jdeme na to. Já jsem ve svém hradu a vlastně tady o tohle to jde, že máte hrad, tam si můžete různě stavět a takovéhle věci, třeba ničit stromy, pak z toho něco craftit. Je tady kovadlina, je tady počítač, jsou tady různé věci, je tady tohle, což je personal sentry, což je ochrana vlastně na různé čestky, dveře a takovéhle věci. A já si tady třeba dám takhle tohle a teďka do toho může každý, tyhle ty truhly. Tak dám opena, normálně. Ale když si dám tohle a kliknu na tohle, doufejme, tak je na tom personal sentry. Doufejme. Ne. Já jsem to zapomněl. Jo. Your sentry has been set. Takže teď do toho můžu zdat jenom já, nebo jenom ten, kdo tam tu sentrinu dal. Já si sem dám, já nevím, třeba houbičky, nějakou mašli. Můžu to na sebe dát? Nemůžu. Není to mašle. Tak nevím, co to je. Dá se sem dát i různý typy cedulek, jako je warning, nebo jako tohle, warning. Jsou tady spajky, ještě tohle. Spajky. Ty vlastně můžu normálně. Dáme si je takhle třeba na zem, jako past. Tak. Tak. Třeba tady takhle vykopu. Dám to sem. Tak a třeba tadyhle někdo půjde, šlápne na ty spajky a chápete. Pak je tady počítač. Vlastně je tady jako druhý, je tady počítač, první byla ta čestka. A to si můžeme dát třeba sem. A slyšíte už takový pípání. A dám real setup, jako nastavení. A real style tags, to je vlastně, to je tohleto, ten počítač je nastavení mého hradu. Jako kdo tady může bydlet, třeba jenom já a moji kamarádi, někdo, všichni se mně zdá. Kdo může tohle, každý, jo, kdo se může, se mně zdá. Kdo může nastavovat setupy, takže jenom já. A tady je trusted people, banned people a visitors. Pak tady může být i kamarádi. Třeba dám escape. A tady friends, live realm, royal setup, outfit. Mám nějaký? Ne. A obchod, tam jsou i ty různý typy hradů a prostě si tam můžete takhle nakupovat. Get rooms, oblečení, bloky, hrady, itemy různý, třeba nový a takový. Dye, jako barevný
barevná krabice, řekněme. Dezertky, to takovéhle věci. A pak je tady kovadlina. To můžeme dát třeba sem, já nevím. A vždycky, když tomu přijdeme a i k tomuhle, a i k tomuhle. Nevím, jestli je to moc nahlas, ale to je jedno. A vždycky, když tomu přijdeme, tak si sem tady můžeme třeba vykraftit, já nevím. Třeba dáme sem tohle. A můžeme si to dát stone bricky. A když tam dáme třeba, já nevím, nějakou... Hele. Ne, tak ne. Když tam dáme k tomu třeba nějakou barvu, nebo něco, tak si z toho můžeme vykraftit i různé jiné věci. Já třeba tady je tohle, za 5 stone, za 5 kamenů. A já dám craft max, takže mi to vykraftí, kolik jenom můžu. Dobrý, tohle to už můžu zadělat, pokud... Ne, dobrý. Cubic Castle... Tak. Teďka třeba sem dáme cedulku s názvem Ahoj. Jsem Čech, já nevím, já jsem tam prostě něco dál, protože tady je většina Angličanů. Varování. Sakra, dvojitý varování. Nejde tady dávat dlouhý I a Ačko a takový. Varování. Já nevím. Můj rád nesát. A třeba i tohle se můžeme dát. A veřejný pozemek. Třeba, já nevím. Sem si můžete dát cokoliv, můžete i takhle přemísťovat. Vždycky musíte kliknout na tuto ručku, když chcete něco odstranit. Hele, dostal jsem z toho penízek. Za tyto penízky si tady nahoře třeba jsou ty penízky, můžete kupovat různé věci. A pak třeba vezmu si ten portál a musím s ním chodit. Nemůžu si, jako můžu si přepnout, ale musím ten portál položit, abych si mohl stavět. Tak chápete, je to portál. A dáme to třeba tam, kde to bylo. Tak. Pak si tady... Korňa. Pak tady máme třeba stůl. A sem si dáme židli. A sem na to dáme si třeba tu kovadlinu. Nebo si tam můžeme dát ten počítač. Aby to vypadalo třeba víc logicky. Vidíte na tom Windowsy? Pak si tady Q a E můžete přeměňovat takhle pohled. Vlastně se na to i můžete podívat. Windows. Má to autorský práva? To je jedno. A třeba, když dáte ten portál, já nevím, třeba někam sem a takhle to zazdíte, tak tady třeba bude cedulka a abyste někam, třeba vejdete sem do portálu a nevidíte nic. Tak si prostě otočíte a vidíte, že tam je cedulka, tak jdete k ní. A je tady i dvojskok, jak jsem teďka předvedl. Au. Vidíte? Ubírá to. A vlastně moc logiku tohle to nemá. Tada! Můžete tady brát vodu, ale jako, aby to bylo jakože jenom takhle nastavení ta hra. To je prostě nastavení na ukazování svých radů, na rozvíjející se představivosti a takové věci. Těmhletěm věcech moc nerozumím, ale třeba někdo tomu může rozumět a někdo si tady může krásně vyhrát s hradem. Takže já už nevím, co bych tomu řekl, je to prostě hra Cubic Castle, dám do popisku videa, jak se to jmenuje, protože já teďka nemůžu si vzpomenout. Je to free to play na Steamu no a to je asi konec, takže já jsem Konzole, vy jste mi diváci a čau.